Kamarády, děti. Pak si s ním budeme povídat a hrát. Počkej, Hope, já jsem zapomněla. No, bych stejně dneska nemohla. Já jsem si totiž děti vymyslela. Blá! Na nové dobrodružství. Jaj. No to je nadělení. No počkej, naše Mája, uličnice má plán. To se zase bude něco dít. Ale Hope, ty víš, že mám ráda dobrodružství. A já, když mám ráda dobrodružství, tak ho chci co nejvíc prožívat. No to je pravda, Májo. Ale to musím říct, ten napapal. No. Ale kdybyste chtěla, já bych vám trošku dal, to mě vymotáte z toho škaredýho lepivý. No já tě nevymotám, panáčku, to já jsem ráda, že jsi tam. A co to budu dělat? No co bys si dělal, ty nemusíš dělat nic, ale já se pěkně napapám. To bude povídeček, to bude povídeček. No jakože já. No ty budeš svůj povídeček, když tě tam rovná říká. Já nechci si ty být povídeček, já jsem taková. Moje housle se mě znějí. Jo, o to